Ajej, zase nám někdo spadl z kola. Nic běžnějšího jsem nezažila. Je to věc, která se nám stane pomalu každý druhý den, ale loktík může bolet a může mít poškozenou kůži. Proto je důležité ho sterilně překryt, ošetřit, zavázat a ruku hodit do klidu. Než to však uděláme, tak si ho opřeme o kolínko. Vyčistíme nejdřív vodou, ideálně od mechanických nečistot, pak ruku dezinfikujeme, polijeme ji betadinovou dezinfekcí. Nezapomeňte prosím vždy používat od okolí směrem ke středu, čistit dobře a střed jenom vyblokovat, vyblotovat nebo nějakým způsobem odsát. Po použití sterilního krytí loket ovážeme, sterilního krytí se už vnitřní části nedotýkáme, poprosíme malého pomocníka, aby nám ho na chvilku přidržel, no a jdeme ovazovat. Vždy základní otočku děláme v úhlu nebo v místě rány. A pak můžeme použít podle toho, kterou část ruky ovazujeme, zestupnou, kláskovou metodou, nebo sestupnou dolů, osmičkovou metodu, pokud převazujeme přes lokti, kdy postupně střídáme horní a dolní stranu. Poprosím o podržení, přelepíme. Tentokrát můžeme použít i jedvábnou pásku, ale nikdy nešetřete na délce. Ideální je použít ji do směru Včka, protože se zabrání zbíhání obvazu nebo jeho zbytečnému zrolování, pokud by se dítě hýbalo. A u ruky je vždy důležité ji takzvaně hodit do klidu. Ne každý má trojcípý šátek, proto se dá použít i polovina elastického obinadla, které prostě jednoduše odvlečeme pod ruku a vždy nejdřív protibolavé ruce a zvrchu probolavou ruku upevníme provizorní závěs ruky tak a zkontrolujeme si, aby byla ruka v 90 stupňovém úhlu. Pokud děláme opravdu jenom provizorní závěs při přepravě nebo směrem do chaty z cyklistického výletu, můžeme použít mašličku, děťatku narovnáme hlavu, uklidníme ho, pofoukáme všechny ostatní části a hotovo. V klidu musí zůstat ruka minimálně půl dne nebo do ošetření profesionály na pohotovosti. Pokud se však jedná o drobné poranění, tak do konce dne prosím ponechat v závěsu, na spínkání sundat, překryt jenom lehce a další den už se dítě může pohybovat volně bez závěsu. Takhle. Ponechte ránu vždy, každý den ji převazujte a ponechte ji v klidu zhruba 2-3 dny do zahojení povrchu. V pozdějších fázích stačí použít větší náplast a překryt rozsah rány. Vždy ji ponechte čistou a dezinfikovanou. Pokud by mezi tím dítě chtělo plavat, tak vždy po nějakém návštěvě vodného prostoru, bazénu nebo jezera je znovu nutné ošetřit ránu a vydezinfikovat. Ahoj!